Ano. Lido, slyšela jsi to hlášení? Ne. Co se vymyslel? Chtějí zdražit vodu. A rum. Sám omlouvám, nemáte mě nechat čekat. Chtějí zdražit vodu. A rum. Ano. Lido, slyšela jsi to hlášení? Ne. Chtějí zdražit. Ano. Lido, slyšela jsi to hlášení? Ne. Já se vám omlouvám. Já jsem přetažená. Tak jo, kde jsi bloudil? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.